My jsme sice minulý rok vytvořili hospodářskou ztrátu, ale upozorňuji na to, že na celou tu ztrátu jsme si vytvořili rezervu v roce 2013, dokonce větší rezervu, než kterou jsme na ty volby nakonec potřebovali. To znamená, že když se na to díváte z pohledu dlouhodobého, tak naopak jsme pořád v situaci, kdy posilujeme přebytkové hospodaření. Letošní rok je nastaven jednoznačně na přebytkové hospodaření, opět větší částka, než byla hospodářská ztráta v roce 2014. My jsme si dali jasný cíl na sjezdu a ten cíl je, že sociální demokracie každý rok je schopna z těch dlouhodobých závazků řešit věci tak, aby nenarušila činnost strany, nenarušila přípravu na volby, ale zároveň jsme dlouhodobě hospodařili transparentně a zodpovědně.